Takže ahoj, já vás vítám u nového videa. Tak už je to zase nějaká další doba, co jsem nic nenatočila. Chtěla bych se tady omluvit, že jsem prostě jako nevydávala prakticky vůbec. I když jsem teda pár videí připravených měla, tak jsem je prostě nevydala, byly to asi 2 nebo 3, který jsem prostě přetočila a pak jsem je ani nesestříhala, protože se mi jednoduše nechtělo a měla jsem jakoby takový bod, kdy jsem si říkala, že jako mě už to nějak jako přestalo bavit, nebo nevím, ale byla to asi nějaká jenom jako chvíle nebo nějaký časový jako období, takže jsem zpět a tohle video bude nic jiného, než co jsem dostala k Vánocům za rok 2024. Už to točím třeba 4. rok nebo 5. rok, z toho teda nějaký videa jsou jakoby skrytý, protože jsou prostě taky jako trapný, ale to nevadí, prostě řekla jsem si, že to natočíme tady ten rok, s tím, že se tady s tím jako nechci nějak samozřejmě vytahovat, ale to je asi jasný, jakože kdyby vás tady to nezajímalo, tak byste to video ani nezapli. Takže pojďme se na to společně podívat. Takže začínám klasicky jako minulý rok kosmetikou. Takže k Vánocům jsem si rozbalovala takový balíček od Lancome, kde byla právě tahle řasenka, která je úplně dokonalá. A já už jsem ji teda jednou měla, ale v takovém tom malém balení, takže jsem je rychle vypotřebovala. Pak to jsou ještě takový jakože mega fancy věci. Třeba tady ta mini řasenčička, takový zase jakoby vzorek. Linka. Ono to má všechno tak krásný obal, mně se to jako nikdy nechce vyhazovat. Ta linka je fakt jako skvělá a hrozně taková tenoučká. Teď jsem teda udělala jako takovou celkem tlustou čáru, jo, ale teď když jako přejedu, tak se to vůbec nesmé. No a tohleto je prosím vás jakoby balzám na rty, jo. Doslova to vypadá jak reálně nějaký diamant. A když to otevřete, tak je to prostě takováhle jako rtinečka, ale ona je hrozně taková jakože jemná, takže je to vlastně takový balzám s nějakým zabarvení. A potom tady k tomu byla ještě tady ta tuštička. Dál jsem si vybírala v Rossmannu tady tu řasenku a dostala jsem ji teda až na Vánoce, ale ráda ji používám, protože prostě vodě odolná a ty řasy mi dělá tak nějak jako hezký. A tohle už jakoby není úplně kosmetika, ale tak jako taky se to tam dá zařadit. A je to šampon a kondicionér z té stejné řady. Je to teda od L'Orealu a je to taková ta jako řada Pro Longer, nebo já nevím. Zrovna někdy včera nebo předvčerejškem jsem si s tím umyla vlasy a byla jsem jakože mega úplně surprised prostě, jak to ty vlasy zjemnilo a úplně tak jako jim to dalo objem, když se na to podíváte, tak prostě úplně jako mám ty vlasy teď fakt hezký, takže doporučuji moc. Ještě by se vám takhle mohla, když jsme u té kosmetiky, ukázat jeden parfém, který jsem dostala. Ten je od Avonu. On je teda jako takhle na první den hrozně silný, ale když se to pak jako trošičku vyvolní, tak je to taková jako jemná, nasládlá květinová vůně. Já teda ty sladký vůně jako moc nemusím, ty jsou jako až moc, ale tady to je tak akorát a myslím si, že jako nepotřebuji ani nějaký dražší parfém, stejně bych si ho nějak jako potom spotřebovala a mě prostě těch věcí hrozně líto, když to dostanu právě něco dražšího. Tak pak to jako kvůli tomu prostě nechci používat. Pak vám tady ještě musím ukázat tyhle naušničky. Jedny jsou ze Stradivariusu. A tady teda jako 2 chybí, ale jedny z nich mám na sobě, jsou takovýhle jakoby zlatý kruhy. A potom ještě tady ty jakoby víc fancy, co jsou teda z Primarku a mám je i ve stříbrné barvě. No a když už jsme tak nějak jako u té kosmetiky, tak jsem si říkala, že bych vám mohla ukázat i věci na nehty, rovnou, který jsem dostala. Pokud nevíte, tak já si dělám gelový nehty doma, takhle vypadají teď co mám. Takový jako modrý a s mamkou máme prostě matching. Já jsem si přála za prvý novou brusku, to vám za chvíli ukážu, a taky nějaký jako nový gel laky. Takže mám tady ten Hard Base, což je takový jako až polygel, ale mělo by to prostě zpevnit ty nehty. Pak tady tu barvu Old Pink, tu jsem si jako vybírala předtím a ona je jako hrozně přirozená na těch nechtech. Tady ten gel od Nani Nails. Ony vlastně jako všechny jsou od Nani Nails teda. A má fakt jako krásnou barvičku. Je to takovej ten z té řady Premium. No a ještě tady ten jeden, který má být jako bílej. Ale je spíš takový jako až do průhledna, tak uvidíme. No a pak jsem si ještě přála ten chrom na nehty. Což je taková dokonalá věc, protože ty nehty vám to jako vyloženě úplně
rozzáří. Pak to mám teda tu brusku, což byl jeden z hlavních dárků, protože já jsem předtím měla jednu jako z Rossmannu, která byla už mega nekvalitní, ale vybrala jsem si tohle teda od Neonail, protože už jako s ní mám zkušenost. A ona byla i taková jako celkem skladná, nebo myslela jsem si, že bude jako trošku větší, takže mě to i překvapilo. Takhle vypadá ta mašinka k tomu. Má to i tady to jako věc na nohu, když to jako nechcete přepínat rukou, tak to je taková dobrá věc. Násady na tu brusku, držáček na brusku. No a tady ty krabice je ta samotná bruska. A tady se vždycky takhle dá ta násada, pak se to zaaretuje. Počkat. A už máte brusku. Ta manipulace s tím je fakt jako jednoduchá oproti té předchozí brusce, takže já jsem jako vážně spoko. Pak tady máme ještě nějaké jako poukázky do Stradivariusu třeba, ale není to teda jenom jako kartička do Stradivariusu, já jsem ji rozbalovala i minulý rok. Je to jako do takových těch obchodů jako Bershka, Pull&Bear, právě i Stradivarius, Zara, Oysho tam je ještě, takže to platí jako opravdu do hodně obchodů, což si myslím, že je super. A ještě tady ten poukaz do jiný celkem drahý restaurace v Praze, mexický. Takže tam půjdeme s rodinou a mega se na to těším, protože je to prostě takhle zážitek, který jako jen tak nezažijete. Dostala jsem ještě 2 knížky a obě jsou teda od stejné autorky, od Holly Jackson. Ta první je poslední část vlastně takový jako série Návod na vraždu pro hodné holky. A tenhle díl se jmenuje Mrtvá holka, dobrá holka. A další jako takový detektivko thriller je Jen 5 přežije od zase Holly Jackson. A na to se teda taky jako moc těším. No a teď vám ukážu dárek od mého bráchy, který má jako vždycky prostě nějaký originální nápady. A teď ten rok přišel s něčím, co jsem jako totálně nečekala a je to mega fun, jo. Můj brácha mi prosím vás nadělil nějaké tady drinky a fizzy drinky, bylo jich asi dohromady 8 nějak a udělali jsme společnou ochutnávku, takže za nás rozhodně vyhrává jako fizzy drink. No takže takový dárky si prosím vás jako dáváme s mým bráchou, jo. Tak a já se teď přesouvám do kategorie oblečení, takže začnu asi New Yorkerem, odkud mám tuhletu jako fakt mega pěknou košili. Ani nebyla tak drahá, no stála prostě 400. A mně se tady ta barva hrozně líbí. A i jsem jakoby měla u kamarádky takový ty color analysis, prostě ona se na to udělala kurz. Vyšlo mi, že jsem podzim a tady ta barva je taková jakože hodně podzimní a myslím si, že je i jako v tom spektru barev, který bych prostě měla nosit, nebo měla, to jako takhle nemůžu říct, ale mohla. Rovnou tady ukážu i tady tu mikinku, kterou jsem tam taky vybírala. Ona jakoby je hodně kroplá, jo. A za to ty rukávy má extrémně dlouhý, je to teda jako M-ko. A poslední věc z New Yorku je tohleto zase burgundy tričko. Je to v podobné barvě, jako je ta košile. A už tady to tričko teda mám v béžové barvě. A vybrala jsem si i v téhle, protože se mi to prostě hrozně líbí. Tady ten dárek už jsem jakoby na sobě sice měla jsem ho jako původně dostat k Vánocům, ale já jsem ho prostě potřebovala jako dřív ještě, protože jsem prostě byla na koncertu a říkala jsem si, že tady to by se mega hodilo k jednomu fitu, který jako jsem měla ten den, ale pořád jakoby jsem to rozbalila někdy toho 20. takže to už bylo skoro jako k Vánocům. A je to tady to jako bodíčko, který je úplně hrozně příjemný, je to teda z H&M. Tak přesouváme se na Stradivarius a tady to jsou teda věci z Drážďan, protože my jsme si s mamkou udělali takový jako menší výlet do Drážďan a točila jsem pro vás takový jako menší video, a který jsem ještě vůbec jako nevydala, jo. A čekala jsem právě na ten moment, až vám to tady někde jako řeknu, že to třeba vydám, takže uvidíme, jestli to jako vůbec spatří světlo světa, nebo říká se to tak, já nevím. Tam právě jsme samozřejmě navštívili nějaké obchody a já jsem tam vybrala jedny úžasné kalhoty. Jsou na tom prostě takovýhle kamínky. A je to zase jako něco novýho, co bych si třeba před rokem jako vůbec nekoupila, jo, ale teď jsem jako taková, že prostě si říkám, vlastně proč jako neskusit něco novýho, že jo. Potom tady ten úplně příjemný svetřík jsem si tam vybrala. Musím říct, že jako ten Stradivarius v těch Drážďanech je jakože mega velký oproti třeba tomu, co je v Čechách. A poslední věc z Drážďan je tahle ta jako krásná šála a myslím si, že ji budu mega nosit, protože
se prostě hodí třeba k jednomu černému kabátu, co mám, že jo, k černý se hodí všechno. A ještě jednu šálu vám musím ukázat, to je jako od kamarádky a ona mi na to prostě vyšla různý takovýhle kytičky, to hrozně cute, ale extrémně. A já miluji ty šáličky. Tak a teď vám ukážu něco jako z Pull&Bearu. Takže tady ty bodky. Já jsem na ně koukala už jako v Beršce, jenomže oni měli extrémně vysoký podpatek, jakože na to by se vyloženě nedal chodit, já jsem si i zkoušela, říkám si, no tak to asi jako ne. No a pak jsem objevila na Zlandu v Pull&Bearu tyhle ty jakože kozačky, ale dá se na tom chodit úplně v pohodě. Sice s těma budu mít třeba tak 177 cm a mi to asi jako nevadí, prostě mě se to líbí. A pak jako poslední věc oblečení, já vím, že jsem toho dostala jako mega moc, ale nemůžu to pořád jako zpracovat. A fakt vám to musím ukázat, tak je ta mikina. Já mám takový ty hrozně jako basic mikiny, jako většina mikin, co mám, tak je černý, mám třeba jenom 2 černý. Tady je přesně podle mých představ a teď se koukněte na ten potisk vzadu. To je prostě tak hrozně krásný, reálně. A takový jakoby story time, já tady tu mikinu mám prosím vás 2krát, jo. Jo, fakt ji mám 2krát, tahle je v XS-ku a tahle je v S-ku. Já si většinou říkala, že XS bude, protože mě většinou jako nesedí moc teď oversize věci a myslela jsem si, že to bude jako fakt oversize mikina. I tak to vypadalo, jo, takže jsem říkala, že jo, XS bude ještě velký. A potom jsem to rozdala zdroječkem samozřejmě, no a zjistila jsem, že prostě nesedí rukáve. Oni jsou prostě, oni byli třeba takhle, když jsem to tak to bylo takhle, jo. A to ta mikina byla jako krátká, jo, všechno, takže jsem si říkala, tak to asi jako nebudu úplně nosit takhle, že prostě nosila bych to, ale stejně bych to třeba vyrostla, takže to prostě nemělo cenu. A na Zlandu už ji neměli v tom S-ku, který jsem potom chtěla, protože bych si můžela malý. A to je prostě takový problém, tady můj, ale říkala si, že mám si vypravit story. A potom to byla taková jako že prostě mikinu asi nebudu mít, protože to fakt byla jako jediná moje mikina, která se mi vyloženě líbila, jo, jakože měla bych takový jako moc vystřídaný styl na mikině. Nicméně potom jsem si říkala, že jako by mohli mít třeba na stránkách Pull&Bearu přímo, že by nemohli mít třeba na Zlandu, ale že by tam Pull&Bear. A to měli tam. No, mikina tohle stála původně 700 a měli tam za 450 korun, chápete to? Že by se oni za mě o 250, že jsme na to ještě vydělali, až teda vyměníme tu mikinu, tak jsem na to ještě vydělala, protože vlastně jsme ušetřili 250 korun, což je jako obdivuhodný. A měli tam na někoho esku, skoro ve všech velikostech, což je jako úplně super. Takže jako pro vás, pokud třeba máte těch velkých e-shopech, si značka jako Zalando, což existuje, nebo tak se podívejte přímo na ty stránky, jakože ty daný značky jako třeba Pull&Bear, Bershka, Stradivarius, jo, a tam to třeba najdete a budu to mít skladem. Co si teda stala a mám jí v tom esku. Tak to bylo takový můj story time. A přesouváme se na takový ty jako největší a nejlepší dárky, které jsem dostala. Jak už za mnou můžete vidět, dostala jsem opět nějakou Lego kytičku, kterou jsem si hrozně přála. A když jsem ji stavila, tak ten pytlík normálně byl papírový. Já nevím, jako se teď objevila Ameriku nebo ne, nebo jestli to jako Lego dělá už dlouho, já jsem teda Lego nastavila zase jako rok, ale já jsem vždycky byla úplně zvyklá na ty nostalgický plastový pytlíky a oni to prostě dělají papírový, chápete to? A hlavně jako by mě na tom zaráží, že celý to Lego je prostě z plastu a pytlíky udělají papírový. Takhle vypadala ta krabice. Jo a můžu vám ještě ukázat teda, jak vypadaly ty papírové pytlíky. Tada! Asi takový jako největší dárek, co tady mám, tak je od Canonu taková malá tiskárnička na takový ty vintage fotečky s tím okrajem. Jakože on to fotil dřív takhle Polaroid, ale Polaroid je prostě hrozně drahý a my jsme chtěli nějakou levnější variantu. Takže tady mám ještě potom nějaký papírky do té tiskárny, které jsou jako celkem drahý, protože prostě ta jedna fotka vás vyjde třeba na 15 korun nebo něco takového. Jo, ale zase mi přijde, že pak ty fotky se jako víc vážíte a netisknete to jako, že prostě každý den nebo každý týden. Ale můžeme si tady společně něco vytisknout, jako nějakou hezou fotku. Takový hezký proces úplně. Tiskne to vždycky 4 barvy. A teď tady to je ta poslední, podle mě. Takže takhle vypadá ta fotečka. Úplně mega roztomilá a je to i dost kvalitní mi přijde. No a to by bylo teda jako všechno, co jsem tak nějak dostala. Samozřejmě za všechny dárky jsem mega vděčná. Není to jako jenom od třeba mámky, taťky, bráchy, ale je to od mě jako vzdálenější rodiny. Takže toho je fakt jako dost a prostě z toho jako mega vážím. Jo, a ještě jsem zapomněla, že jsem vlastně dostala lístky na Katy Perry. Vlastně ono se to kupovalo ještě před Vánocema, ale mám to jako k Vánocům. Prostě půjdu na Katy Perry koncert a mega se na to těším, takže na to jsem teda ještě zapomněla a fakt díky moc za všechny dárečky, jsou hrozně krásný a taky doufám, že jste si užili Vánoce stejně jako já. Samozřejmě taky přeju všem šťastný nový rok 2025, já nechápu jakože už tady je rok 2025,
To je prostě crazy hrozně. A nevím teda, kdy tady to video přesně vyjde, ale mohlo by být nějak jako po tom novém roku cca, uvidím ještě, jak to stihnu, nicméně teďko je vlastně Silvestr, takže snad to nějak stihnu si stříhat. A děkuju moc, že tady jako pořád jste a ahoj, zase u dalšího videa, čau.